budeme učit hrát. Takže už víme, jak vypadá klaviatura a z čeho se skládá. Jo? Takže tady jsme měli jednočárkovanou, dvoučárkovanou a tak dále. Tady jsme měli malou a velkou. Tuto skladbičku budeme hrát v první oktávě a ve druhé oktávě. Ta leva bude většinou po levé straně a práva je po pravé straně samozřejmě, jo? A takhle tam budeme hrát střídavě. Možná, že už jsem říkala, že leva bude hrát vždycky třetím prstem a pravou použijeme čtvrtý, třetí a druhý. Nic jiného. Palec a maliček zatím nezapojujeme. Tak a teď se podíváme na noty, jo? Protože musíme taky vědět, od kterých not to hrajeme a které jsou to tóny, protože ještě tu klaviaturu asi neumíme. Takže v první oktávě, stejně jako všude, se nacházejí nějakých sedm základních tónů, které se pak různě zvyšují nebo se snižují, ale tohle to nás zatím nezajímá. Potřebujeme vědět ty základní tóny. První tón, který se nachází takhle pod dvou černýma notičkama, tak ten první tón se nazývá C. Ten tón C je všude. I tady máme C, i tady, i pak tady všude C. Jo? A akorát se pak k tomu říká, ve které oktávě se ten tón nachází, aby jsme pak to našli v notách, jo, do budoucna. Zatím potřebujeme se orientovat na klaviatuře. Takže tady máme C1, protože je to první oktáva, tady máme například C2, jo, protože to je druhá oktáva. No a zatím seznámíme se s tou první oktávou. Takže C1, dále víme, si myslím, že už víme tu hudební abecedu, a zkusíme to zaspívat. C, D, B, F, B, D, B, C, a zpátky. C, D, B, F, E, D, C. Jo, takže když už naučíme tady ty základní tóny, tak už se takhle budeme všude orientovat na těch bílých klávesech. Nic jiného, zatím ty černé klávesy zatím nebudeme používat. Tak, no a já už ukážu začátek této skladbičky, o které furt mluvím. Tu skladbu začínáme hrát levou rukou a ta levá ruka, jak jsem říkala, hraje jenom třetím prstem a hraje tóny G, C, 2, A, A, 2, jo, které se furt střídají a je tam nějaký jiný rytmus. A pravá ruka hraje G, F, E ve druhé oktávě, který opakujeme dvakrát. A pak ve druhém řádku budeme mít D, C, H. Dčko začínáme druhý, C a končíme H v první oktávě. Jo? Teď ukážu, jak to vypadá dohromady. Takže začíná levá, dlouhá. A osminky. A zastavíme se. Dále bude dvakrát. Dvakrát. Prava stejná. A leva stejná jako předtím. Takže to je ten první řádek. Jo. Jednu notičku dole a první tón máme dlouhý. A pak máme rychlejší osminky. A zastavíme se levou rukou zase na dlouhý tón. Potom ta leva bude rychlejší, jo, bude stejně jako pravá, osminky. A potom na konci se zase zastaví. Jo, takhle to vypadá. Prva, druhá, prva, druhá, prva, druhá, prva, druhá. Takže to je ten první řádek, první půlka skladby. Jdeme dál. Takže dál bude stejný rytmus, akorát jiný tóny. Dále leva bude začínat Ačkem, A v první oktávě a bude tam čtvrťová doba.
A pravá bude hrát od Dčka. Takže A dlouhá a rychlejší osminky. Zastavíme se a teď rychlejší pravá jako levá jako pravá. Takhle to vypadá. Teď zkusíme to spočítat. Prvá, druhá, prvá, druhá, prvá, druhá, prvá, druhá. Tak, dbáme na to, aby všechny prsty byly na klávese. Jo, maximálně může ten palec takhle viset dolů, ale je lepší, aby všechny prsty byly na klávesech, protože do budoucna, když budeme hrát všema prstama, tak když se nám budou takhle schovávat někde, tak prostě nebudeme je stíhat používat, jo? Takže potřebujeme již připravené mít všechny ty prsty na klaviatuře. Takhle to vypadá. Strčíme to do třetí prst a teď další. Jo, teď vidíme, že všechny mám připravené na klávesech. Jo, nemám je takhle pod dláně, nemám je dole, ta ruka je hezky postavená a prstičky tady všechny spolupracují, jo, podporují. Takže takhle to vypadá celá skladbička. Takže co ještě můžu poradit? Samozřejmě nejdřív tleskáme a počítáme. No a potom zkusíme tu první půlku skladby. Učíme to, několikrát to zahrajeme a pak druhá půlka skladby. Pravá ruka, to je hodně důležité. Pravá ruka bude hrát legato, to znamená váže 3 tony, jo? Takže tady pak další bez mezery, jo? Zatímco nezahraju ten další tón, tak nebudu zvedat ten, který zní, jo? Takže je třeba nejdřív zkusit tu pravou, jo? Aby zvyknout na to, že prostě tam nebudou mezery a ta ruka, ona nedělá žádný pohyb, než se postaví a ty prsty musí držet. Jo, a takhle jako nožičkama přestupujeme dál a dál. Jo, jenom ta levná poskakuje. Jo, takhle tady můžeme spojit, to by bylo dobrý. A tady můžeme skákat. Hej, hej, hop, sasa, například, jo, můžeme si zaspívat. Jo, dále zase taneček, nebo nějaký přiskok, dále tuk, tuk, tuk. Můžete i klidně třeba se vymyslet nějaký slovíčka na tuto skladbičku, aby to bylo veselější.